Já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft pro Xbox 360. A jak jsem slíbil v minulém díle, postavil jsem tuhletu pyramidu a vy se teďkon můžete podívat na timelapse z toho, jak jsem stavěl, a hned potom se vrhneme na zkrášlování týhletý chodby až dolů. Takže si užijte timelapse a já se za chviličku vrátím. Doufám, že se vám líbil timelapse, protože byl docela pracný a
Nebylo to, nevycházelo vždycky všechno úplně tak podle mých představ. Tak a já začnu pomaličku, ale jistě s tím, že budu sundovat, ne, to jsem nechtěl, to už je moc, tak. Uhlí nepotřebuji, toho mám fakt haba fůr, ale co potřebuji je tohle, takhle, dolů, dolů, dolů. No, tohle bude takový klidný díl, ale klidný díl před bouří, protože v příštím díle se už asi vydáme na draka, aby jste si neřekli, že ho furt do nekonečna odkládám, tak se na něj pustíme. Vrhneme se na něj se silou vichřice a zničíme ho pokud možno co nejrychlejc. A pak se budeme věnovat dalším projektům, protože ku podivu, to jak jsem začal stavět tuhle pyramidu, tak mě to vrátilo chuť ke stavbám do Minecraftu. Takže mě to začalo zase na chviličku bavit, což je podle mě naprostá špica. Ale uvidíme, jak dlouho to vydrží. Musím si dolů doběhnout pro ty. Přemýšlím, jestli to zvýšit nebo ne, ale zvyšovat to asi nebudu, protože s tím by bylo už moc zase práce. A se na to líny. A dochází mi sandstone, což je dost na to. Což je dost na nic. Vezmu-li v potaz, že nemám ještě ani půlku chodby. No, ale co se dá dělat? I takový je život a při nejhorším půjdeme dělat něco jiného. Ale je pravda, že nemám moc jako náhradní plán. Protože nemám, to bylo pěkně blbý, protože nemám u sebe, nebo za prvý hrajeme na Peaceful, protože opravdu stavět pyramidu po nocích na tom, na normální obtížnosti by bylo asi dosti jako hazard, byl by to dost velký hazard, tak. A druhá věc, přece jen ten náš domeček pravej, a respektive ta poušť, u který to je dost daleko na to, abych si tam jen tak mírnix dnx doběhnul pro další sandstone. Tady už v domečku já nemám, mám ho pouze a jedině ve formě, a další schod upad, nádhera, pouze ve formě toho, že bych ho musel jít vykopat, což by bylo zase, že strávím x minut pouze kopáním, což dělám i teď, ale teď mám ještě co vykládat. Jinak, co se týče novinek ohledně Xbox One verze Minecraftu, tak a potažmo PS4 verze, tak novinky jsou zatím takový, že ne, železo ne, to je pro mě velmi důležitý prvek momentálně. Potřebuji ho ke stavbě budoucích projektů a železnic. Takže to. No, teďka chviličku vydržte. Já zatím dojedu teda tuhletu zeď za kamerou a pak se zase spolu uvidíme. Tak, jsem zpátky a poté, co mi došel obyčejný sandstone, tak jsem si musel jít nakopat další. Jsem se pustil teda do druhé stěny. Nevím, jestli na tom bude něco zajímavého nebo ne. Každopádně je to něco, aby aspoň jako na té kameře bylo vidět alespoň nějaká část toho, co jsem tady dneska celý den dělal. No a chtěl bych se ještě vyjádřit k těm vašim návrhům, co jste mi posílali v minulém díle do komentářů a nejvíc tam převládal návrh, abych se zabydlel na stromě v džungli. Za prvý na stromě v džungli už jsem žil dvakrát. Poprvé to byla moje série Minecraftu úplně první, ještě z PCčka. Můžete si ji samozřejmě najít a opravdu jsem tam na stromě ten bejvák měl. A druhá série byla v rámci pořadu RPG, jsem hrál na jednom serveru, kde jsem rovněž žil na stromě. Takže opravdu na stromě myslím, že už žít nebudu. Doufám, že to pochopíte. Hlavně ten bejvák na stromě je strašlivě podobný tomu bytu nebo tomu domečku nebo tomu městu,
co je v oblacích, protože taky. Když spadnete, tak máte nějaký fall damage, pokud nemáte feather falling boty. Prostě když vám něco spadne, tak je to oprus, protože musíte proto slíst dolů a takhle. Takže z tohohle důvodu jsem se rozhodl, že já nebudu bydlet na tom stromě, ačkoliv si to většina z vás zvolila, že bych tam bydlet měl. Za to se vám samozřejmě omlouvám, ale své důvody jsem vám řekl, ale myslím, že jsem tam díky jednomu z vás dostal docela dobrý nápad, kde bydlet a jak bydlet. Takže myslím, že se máte na co těšit, to jo. I když to nebude to, co jste si masově zvolili. Ale já nebudu tady podléhat tlakům většiny. A udělám si to po svém, protože konec konců je to moje série a já ji budu hrát a mě to bude bavit. Respektive mě by to mělo bavit. Takže bohužel nebudu bydlet na stromečku jako opička, ale budu bydlet hezky trošičku jinde. Kde to bude, nechte se překvapit. A mě zase došel Sandstone a došel mi docela nešťastně, což je klasika prostě. Nemám u sebe ještě nějaký, mám tady dva ještě. Jej, to je nádherný. Protože pak mám u sebe jenom Smooth Sandstone a ten mi je celkem za to k ničemu, že jo. Když chci stavět takhle, hele, tady ještě 12 těchto těch, no. Taky to není žádný velký číslo, ale alespoň něco. A já se teda s váma potom vydám ještě na lov těch pár několika desítek jednotek písku. Hrajeme na Peaceful, takže to tady budu osvětlovat až za chviličku. Samozřejmě mi do toho, do komentářů napište, co říkáte na moji pyramidku. Podle mě se mi docela povedla, dokonce mi to vyšlo i tak, že je to skutečně zakončeno jednou kostičkou tady nahoře. Tu kostičku tady, jak je tahle ta kostička, tak tuhle budu nahrazovat a... Ne! Au! Dobrý, přežil jsem. Tak tu kostičku budu nahrazovat glowstonem, aby byl ten vršek trochu líp osvětlený. Ale pro ten si budu muset doběhnout do domečku, takže to můžeme udělat třeba na konci dílu nebo tak nějak. Ale teď potřebuju hlavně písek, kterýho tady mám opravdu v okolí celkem dost. Naštěstí. Ale zase na druhou stranu dost jsem ho i už stěžil. Při lovu číslo 1. Teď po něm prakticky i šlapu. A vím, že kopu krumpáčem. Ale ten krumpáč je efficiency a unbreaking 3 a efficiency 4, takže je to rychlejší, než kdybych si kvůli tomu zvlášť tvořil lopatu. Takže pro ty z vás, kteří jsou takový hnidopiši na tuhletu stránku hry, kdy se má kopat správnými nástroji. Diamantový krumpáč s efficiency unbreakingem 3. Efficiency 4 a Unbreakingem 3 je prostě ultimátní nástroj na cokoliv. Klidně ti můžete posekat i dřevo. Ale to fakticky rychleji, než kdybych si teď udělal čerstvou železnou sekirku. Tak, co tu máme? Další píseček. Tak. No jo. A co bych vám dal, mohl říct? Asi nic, protože mě nic moc nenapadá, co se jako novinek z Minecraftu týče. Dobrý, teď jsem se tady zasek někde, no nevidím, dobrý. Už jsem se ocek. Co se Minecraftu týče, jak jsem říkal, verze pro Xbox One se zatím dolaďuje a upravují se poslední bugy a podobně, takže kdy vyjde, je stále ve hvězdách. Protože to poslední úpravy může trvat klidně i rok. No a tak no, ale kráva, tu zabijeme. Ne ze sportu, ale protože sbírám jídlo, až půjdeme na draka. Takže to budu potřebovat. Jediná věc, co mi sem docela nesedí, je ten vchod, no. Tady možná budu ještě nějak předělávat, ale to až, dejme tomu, za kamerou, nebo až to nějak vymyslím jinak.
Protože mi tam přijde strašlivě zbytečně obrovský na to, jak je ten jinak zbytek té pyramidy jako v celku malej. Tak, 22 sandstone obyč. Snad to bude stačit. Jinak tady ten vnitřek, ten uděláme asi jindy někdy. Zatím udělám jenom tohleto, anebo to udělám za kamerou, anebo potažmo, kdybych měl někdy čas, že bych udělal livestream, ale to zase nechci slibovat, protože Bůh ví, jestli ten čas vůbec bude. Tak a teďkon udělám teda ještě tohle. A chtěl bych to udělat tak, že v rozích bude tenhle ten sandstone, tenhle ten normální, a jinak všude okolo bude tenhle ten hladkej a Bůh ví, co udělám na strop, nějakou možná kresbu nebo něco na ten způsob. Tak, teďkon si to od zhora dolů hezky osvětlíme. Tak a půjdeme na pokládání těchto bloků, které budou taky z toho hladkého sandstone. Tak, šups. A hele, zde jsem vynechal, jsem to ale filuta. Tak a tady už je to osvětlený tímhletím. Tak vezmu si ten hladký sandstone a půjdeme na to. Jinak ještě bych teda dneska určitě chtěl doběhnout ke mně do domečku, abyste viděli místo, odkud tahám písek a sandstony. Protože myslím, že to bude stát, hele prasátko, to necháme být. Víte, jaký já mám vztah k prasátkům. Tak. Tak. A protože to stojí určitě za to. Já, když jsem to viděl poprvé, tak jsem si říkal, no, jako rohlíku, dobrá práce, jako máknu sis. Protože já jsem si prostě jenom pustil tady seriál a do toho jsem vykopával písek a dál jsem to nějak neřešil. A ukázal se to jako velmi efektivní metoda, protože jsem měl půl dvojčestky plnou sandstoneu. Tak. Je, ale jestli mi zase někdo napíše, že někoho kopíruju, tak se půjdu zastřelit. S provazem do rybníka. Protože to jsou věci, které já úplně nesnáším, když někdo říká. Jako by, kdyby v Minecraftu bylo tolik možností, jak se vyhnout tomu kopírování. Jako bych mohl třeba použít blok, který ještě nikdo nikdy nepoužil. To by bylo sice prima, ale zas tak daleko ten procedurálně generovaný svět ještě nedošel. Aby vytvářeli úplně originální bloky pro každý svět. To by bylo ale fajn. Můžete to napsat Nočovi, schválně, jestli to nebude v dalším updateu. Tak. Upsi. Tak. Tak. A je to. Máme teda vchod dovnitř. Zatím pěkný, to se musí, mně se to teda líbí, napište mi, jak se to líbí vám. A tohle to teda nechám buď za kameru, nebo zase tak nějak, protože potřebuju tenhle ten ptákovinec nakopat. A já to teďkon to zase na chvilku se odmlčím, protože to vypnu a zapnu, kvůli tomu, že zapnu zase nepřátelé, aby byla trošku sranda, když budeme dělat ten náš přesun na základnu a zpátky. Takže chviličku zase vydržte. Jsem zpátky a nic mi nechybí, ani jídlo. Ale co mě napadá, že bych mohl to jídlo a tyhle ty vzácné věci, co mám u sebe, to už je všechno uvařený, takže to vařený nepotřebuju, ale tohle to si hodím radši do té česty, protože jídlo je vzácnost. Nikdy nevíte, kdy vám může dojít. Tak, hodím si meč a vyrazíme na cestě k domovu. Jelikož pořádně není osvětlená ta pyramida, tak hádám, že tam toho bude teďka požehnaně.
Ani ne. Ale nebudu riskovat, protože co není, může být. Takže si dojdeme ještě i pro ty glowstony. Tak, děkuji, kravičko. To, jsem 5 vteřin a už mám hlad. Teda. To je skoro jako já ve skutečnosti. Vylezu někam ven z baráku. Jsem pokud možno co úplně nejdál od nějakého obchodu. A automaticky dostanu hlad. To je. A ještě líp. Jsem ještě dál od jakéhokoliv obchodu. Aha. Nebo toalety a začnu potřebovat na záchod nebo dostanu ještě žízeň. To je potom úplně nejlepší. Tyhle situace se pak velmi těžko, horko těžko řeší. Zvlášť pokud nemáte pevné nervy a ocelový močový měchýř jako já. To potom, to se to dá potom vydržet. Tady si zvyšujeme zatím parkour skill tím, že probíháme džunglí. Tak, zlomili jsme si pastelky, jak se říkávalo, nevím, jestli to ještě dneska někdo říká. A ani nevím, jestli ještě dneska někdo z těch slavnějších let's playerů hledáje Minecraft, krom Pedra. Tak, protože je pravda, že českou scénu jsem nějak úplně přestal sledovat. Protože mi to přijde, že si tam začali let's playeři docela nesmyslně vyřizovat účty ve videích mezi sebou. Kdy někdo vydá video, někdo na to udělá reakci jako na to video a prostě přijde mi to taky úplně hloupý. Protože přece jen jako každý má právo na svůj názor a jako nemusím taky reagovat úplně na všechno. To je takový, no nevím, nevím proč, nechápu to. Potom jako někteří let's playeri už nevydávají skoro vůbec. Těch slavnějších, což mi přijde, jako pokud neoznámějí, že končej, tak mi to přijde strašně nefér vůči fanouškům, protože ty čekají na to video a tak, ale o to video možná nepřijde vůbec, nebo přijde za 3 měsíce a to je prostě strašně nefér. Jako. No a tohle to je to, co jsem vytvořil při kopání toho Ascenstoneu a písku. Krapec se to snížilo, celá ta stavba, respektive celá ta struktura, co tady byla, ta písečná. A musíte uznat, že vzhledem k tomu, že jsem tam nechával povětšinou tyhle ty kameny a hlínu a uhlí, tak z toho vznikl docela pěkný útvar. Jako já musím uznat, že mě se to hodně líbí a těším se, až to vykopu úplně, protože pak to bude úplně super. Tak, napapáme se. A už nevím, pro co jsem do toho baráčku šel. Jasně, šel jsem pro glowstone a ještě pro něco. Ne, myslím, že ne. Jo, juknu se tam, jestli tam nemám ještě nějaký sandstone. Při nejhorším teda donesu jenom ten glowstone a půjdu sem potom zase za kamerou kopat písek a sandstone, protože toho je tady opravdu taky hodně. Na té poušti. Juhu. Vždycky se strašně leknu, že se z toho mycelia kouří. To je zajímavý. No. A jinak, já když nad tím tak přemýšlím, tak z let's playerů teďkon sleduji jenom Scotta Manleyho. A to je všechno. Scotta Manleyho a jeho let's play z Kirbyků a jiných vesmírných her. Slyším zombíka. Jo, on je zase tam uvězněný furt v té věži. Chudák malej, tomu už se vysvobození nedostane. Ten bude vysvobozen až tím, že tenhle svět padne v zapomenění a začne se hrát úplně jinde. Takže co Sandstone? Mám tady nějaký Yubi 17, super. Tady nějaký 6 písku, to nepotřebuju. Tady nic. Tady nic. Zbývá ještě tato bedna. Wow. Měl bych jí dostřídit. Tady nějaký sandstone, tady nějaký písek. Nejsou to žádný zázraky, ale na něco, na nějaký ptákovinky to stačit bude.
Takže to tam hodím, to si hodím sem. A musím zapracovat ještě na stavbě té železnice, protože budu potřebovat na to fakt asi miliardu železa. Tak, to si taky tam hodím. Šups. A ještě něco mě tady napadá. Jo, já vím, co jsem s váma chtěl udělat ještě. Dobrý, já tím dnešní video ukončíme, protože kam chci umístit, nechci silk touch. Tady Fortune, děkuji. Kam umístíme, nebo kam chci umístit ten glowstone, tak to jsem vám ukazoval, takže já ho tam do příštího dílu dám a nakoupu další sandstone. Vlastně v příštím díle už bych se chtěl podívat za panem Dráčkem. No, tak předtím, než se podíváme za panem Dráčkem, já udělám zase takovýhle ten timelapse, ve kterým vám ukážu, jak jsem dostavěl tu středovou místnost kolem portálu a to. A dodělal jsem tu pyramidu, že tam nahoře skutečně položím ten jeden glowstone, že jsem nelhal a nedal jsem si ho třeba, já nevím, mezi oči. Jo, takže takhle to uděláme a myslím, že to je fair. Jedině a jedině fair. Tak, jo, tady se nějak roztrhl pytel s příchozíma na Xbox Live. Takže tady máme první diamantíky, který si potřebujeme vykopat. Forčnem. Jeden diamantík jsem bohužel z toho vedlejšího, ale... A z vedlejšího... Au, vedlejší chodby vykopal. Tak. Což mě strašlivě mrzí, protože jsem z toho... Mohl získat třeba další, je to ten s tím. Takže z toho prvního jsme dostali dva a z tohohle taky dva. Jo, taky dva. Tak, juknu se, jo, tady. A jsou tu další, tohle je trošičku větší ten. Zhluk, tady máme tři. Z toho byly dva. A další tři. Už je 13. Tohle byl jen jeden, ano. A z tohohle jenom taky jeden. Ne, dva byly. Dobrý. Tak jo, takže máme diamantíky, což je vynikající. A máme nových 13 diamantíků. Vrátíme se hodit do bedny, abyste viděli, že mám dohromady, já nevím, nějakých 20 diamantů. Což znamená, že bych si mohl udělat třeba ještě na draka diamantový meč, který bychom si oenchantovali zase nějakým tím X-tým levelem, bůh ví, do kterého levelu do sprintu do příštího dílu. A vydáme se na draka. To je zajímavá cesta na draka. Doufám, že se těšíte. Teďkon jsme dva díly v podstatě nevdělali nic, co by bylo nějak extra akční, nebo co by nás přibližovalo blíž k tomu drakovi. Spíš jsme dělali jenom ptákovinky okolo, v minulém díle jsme kejvovali, v tomhle díle jsme si trošičku odpočinuli a postavili jsme, viděli jste, jak jsem postavil pyramidu a jak jsme trošičku nadizajnovali vstup do pyramidy. A v příštím díle teda uvidíte timelapse toho, jak jsem dodizajnoval tu portálovou místnost a v poslední řadě se půjdeme podívat za samotným Dráčkem do jeho zlovutné sluje v endu. Tak, už jsme skoro u domečku. Ku podivu, tenhle svět mi moc chybět nebude, protože mě přijde takový strašně nudný a přijde mi to takový strašně zbytečný. Úplně celá série mi přijde celá tahle ta zbytečná. Že jako se tady už o něco snažit. Takže 8 plus 15 je 23. Takže se mějte krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft pro Xbox 360, kde se podíváme na draka, bude zase příští týden.